Počátky nájemního bydlení můžeme vystopovat od konce 18. století, kdy dochází ke stěhování venkovského obyvatelstva do měst za prací v nově vznikajících továrnách. Nejdříve jsou rodiny dělníků ubytovány v dvorních křídlech stávajících měšťanských domů. Později vzniká zcela nový druh obytného domu, nájemní nebo také činžovní dům. Jednalo se o jedno až dvoupatrové domy s dvorními křídly pavlačové dispozice. Jejím základem byla pavlač, předsazená před nosnou stěnu do dvora a nesená kamennými nebo kovovými konzolami. Sloužila pro přístup do jednotlivých bytů, ale také jako místo setkávání. Odehrávala se zde většina každodenního života obyvatel domu. Pro přístup k jednotlivým patrům sloužila venkovní vřetenová schodiště. Byty byly většinou dvoupokojové. Hlavní obytný pokoj byl orientován okny do ulice, kuchyně měla okno a dveře z pavlače. Byty neměly své vlastní hygienické zázemí. Suchý záchod, společný pro celé patro, se nacházel na konci pavlače. Kuchyňský odpad a domovní splašky byly vylévány do kanálku na dvoře, kde se rovněž nacházela pumpa. Hlavní obytný pokoj byl vytápěn kachlovými kamny, kuchyň měla svůj sporák. Zásoby dříví a uhlí byly schovány ve sklepech. Činžovní domy měly dvoutraktovou dispozici se střední nosnou dělící zdí a pavlačemi do dvora. Takovéto řešení umožňovalo úsporu prostoru a tím i stavebních nákladů. Výstavba se řídila přísnými stavebními a protipožárními předpisy. Přízemní prostory obchodní byly zaklenuté klembami stejně jako průjezd. V ostatních patrech se nacházely ploché trámové stropy. Fasády domů byly zdobeny ve střízlivém duchu klasicismu. Mnohdy jedinou ozdobou byl u některých domů balkon s kovanou mříží nad průjezdem, který patřil k bytu majitele domu.